Takže zdravím zpátky ve Falloutu 4 v Commonwealthu, já si tady plavu pěkně ve vodě. A jak mi řekl Surges, nebo Sturges, našel cestu dovnitř do institutu pomocí nějaký starý vodovodní nebo odpadní roury. Předpokládám, že to bude tamto, na co jsem koukal v minulý epizodě. Moment. Nejsem náhodou. Ne, ani omylem. Ale je to hrozně podobný té lokaci, kde jsem byl. Tady. Říkám to dobře. Kde jsem byl tady v tom kanále. A přesně takhle jsem tam prolez. Aha, jasně, no, tak tam to neotevřu, že jo. Oho. Kde mám aktivovat Institute Relay, co to je? Won't be able to hack this. Není to někde jinde? Jaký institut relay? Mám to u sebe někde? Aha. Dobře. Kde to mám aktivovat? Ještě jednou. To nic nedělá. Ledaže bych to měl aktivovat v tomhle tom. Ne, tam se nedostanu. Himmel. Stalo se něco? Security is too good. Ne. Divné. Fakt nechápu. Nemůžu. Aha, že by tudy. Jo, tak to bylo vtipný. Takže takový trošku IQ test. Hello. Nice. Hezký to tady mají. Tam ještě něco? Není. Si to budu ukládat. Přece jenom aluminium kanistur, super. A já zase tady stuhly ty a jiskry v pozoru. Budu si to ukládat, přece jenom mám to na very hard. A nemám power armoru, který jako moc nemusím. No hele. Teda. Aha, no, myslel jsem, že vylezu někde jinde. Ale proč ne?
Dobře, jenomže já s tím chodit asi nebudu, protože a oproti 76, opět zase adoruju 76 a hudrám na tady to. Totiž tady, když má člověk na sobě chameleona, tak mu to udělá z Pip-Boye tohle. Jinak to dělá ten přiblblej zvuk. A pak tady opravdu jako něco vidět je špatný. Takže, která to je? Left arma, jo. Jo, a jenom co jsem teda říkal, v 76 se samozřejmě ten chameleon takhle nesprasí ten, to zobrazení toho Pip-Boye. A současně to nedělá ten divný zvuk furt. Moment, tak tudy asi jít nemám. Ta radiace se mi vůbec nelíbí. Já si půjdu po šipkách, ne? Tady nechám se vést jako správný turista. Jo, tak to bude ten... To bude ta radiace, o který mluvil ten Surges. Gulíci, dobře. To byla dobrá past. Ještě někdo? To víš, jo, pojď. Nice. Tyjo. Kde ty ses tu vzal? Obyčejnej feral, tyjo. Ježiš, vás tady je. No dobře, no, tak to vezmem takhle. Pojď. Chtěl jsem šetřit ty 10 mm, ale když jinak nedáte. No. Jo, takhle má fungovat ten sneak. Že asi tudy mám mít. A chci se léčit z toho, z té radiace? Asi ještě ne. Já si to savenu. Vezmu zase tu pušku, protože těch nábojů tam mám fakt hromadu. Sbírám to celou hru zatím a prakticky jsem je nepoužil.
O, hold, co to? Zajímavý. Znělo to trošku jako věžička. Přelaserová tureta. Proč ji netrefuju? Finish repairs immediately. Continued exposure is ill advised. Hall is a class 2 stress fracture. Repair protocol cannot be rushed. Area scans incomplete. Insufficient determination. Vypadá, že tam je předtím nějaká textura. No, asi už je na čase si šlehnout Radovej, Stimpak. Dám si Mysterious Serum. No, to jsem zvědavý, kudy se tam dostanu teda. Když tam... Tudy asi neprolezu. Byť tudy mám můžu zastřelit cintíka asi. Jo. A tady můžu, dobře. Dobře, dobře. A ještě jim tady ukradnu to fúzní rád. Fúzní jádro, chci říct fusion core a fúzní jádro dohromady. Got it. Nice. Tak pretty nice. Jsem zabil. Zabil toho synta tamhle tou děurou. Vtipně. Jo, tady bych si po tom průchodu, že jo, těma kanálama mohl opravit power armoru. Kdybych ovšem power armoru nosil. No, tady už to začíná být takový civilizovanější. Byl fakt čistič uší tamhle to? Ne, zkoumač nějaký. Jo, tady jsem zastřelil toho synta taky nějak tou děurou, že jo?
No. Hele, další roura. Takže asi je jasný, kde vylezu. Že bych se fakt nemýlil. Čaj mi vystyt. Ale je dobrý studený. Tak schválně. No neříkal jsem to, že tam vylezu. No říkal. Tak. Takže tady teďka se mám podle všeho spustit ten relay. Ne. Co to jmenuje institut? Tohleto. No. Takže teďka předpokládám se sem naportujou borci. Ne? Ještě něco mám udělat? Activate. Aha. Kdo by to byl řekl, že to mám ještě aktivovat? A když jsem to udělal? Dobře. Jo, initiate, jasně. Už jsou tady. Takže mi zase budou kazit můj sník. Jinak Preston bude chtít, abych tady nezabíjel civily. Myslím, že jsou lepší second. They think they're better than us. They should have read their history. That hasn't ever turned out well. In any case, here we are. No turning back now. You're gonna need this. It's a fusion pulse charge. Once it's attached to the reactor, it can be detonated remotely. Jo, takže on the reactor, no. We can trigger an explosion that'll destroy everything the Institute has ever built. Just okay. Make sure we give the civilians a chance to escape before we blow the place. We're not here to commit mass murder. We better hurry. They're gonna realize what's going on before too long. Sturgis, you'd better get to work on this teleporter of theirs. We need that thing running as soon as possible. A já myslím, že oni snad se mnou nepůjdou, ale tyhle ty moji kamošíci. No. Já teoreticky bych teda měl... Ne, jdou se mnou, to jsou jelita. Ach jo. Nemůžu říct Prestonovi, aby vypad? Mimochodem. Moment. Ne, on tady... Aha, tak ona přišla celá nějaká smečka. Ach jo. Doufám, že je zabiju a bude od nich pokoj. Kam mám jít? Už jdi překážet někam jinam. No, to víš, jo, ty. To je za trest, ty. Že to se s nima nedá hrát, prostě.
Je trapný prostě. Mě to nechá, abych šel cestou nějakého buildu. A pak prostě mi to tady přinutí používat tedy ty mamlasy a... No, jak mi to krásně, kdy krásně jde, když tady nikdo neotravuje. A hlavně, že mají silácký řeči, trubky, tyjo. Paráda. Na dvě rány. Ještě do mě bude strkat, debil. A za trest. Tam je nějaký sklo, ne? Ty kosu. Co je to? No jasně, přišli... Nalezte ke mně, vy! To je... pakárna. Fakt, jo, to je... Za tohle by tvůrci zasloužili, fakt, jo. Sebrat... část bonusů a tržby a ze zisku. Fakt neskutečný. Prostě přesně proto nechodím s těma kompaňonama, i když je to dělaný, abych s nima jako chodil a dostával za ně ty speciální perky. Protože jsou úplně idiotský. Já se tady potřebuji schovávat, že jo, a on tam za mě přijde a strčí do mě. No zase. ...26 minut. Hele, poklop. Zase, nestrkej do mě tím. Hele, můžu ho poslat pryč mimochodem. Ne, nemůžu ho poslat pryč. Prostě je to naskriptovaný, že půjdu s nima a basta. Ale jako to je nehratelný pro mě.
Minimálně si to dám na normál. Protože tady jako nehodlám chcípnout a opakovat to jenom proto, že mi kazej jako můj prasně postavený build. A strkají do mě. Se ani nezdržuji nějakým lootováním, prohledáváním. Ulu. Zase prostě proč tady překážíte? Hele, konečně nějaký civilizovaný ty. No. Že tamhle jsou civilové, tak po těch střílet nebudu. A preclík by byl naštvaný. Sakra, opičky. Tyjo, gorila je hustá, co? No, on je to hlavně tím, že nemám sneak. Budem si... Co to tady po mně běželo? Olo, ty jsi hnusák. Terminátor. T-800 by se musela stydět za takovouhle. No, já bych ale tady měl ještě někde najít ten... jak se to jmenovalo? Co on... No jo, já tě vidím. Kde seš? Jo, to je ten. Vědec. Vědce necháme žít. No, moment, já se chci na něco podívat. Proč tady mám tu druhou značku? Tu světlou. Co mi říká ta světlá značka?
Jo, on je u mě jeden, za mnou teda. Ty jo, co ty seš zač? Něco legendárního. Takže seš taky jenom obyčejný synt. Nepak, ten delivery rek nezaplacení. No, tak tady bych měl někam mít. Nevím, co udělat. Přeskočím to? To nepřeskočím, ne, tyjo. Jsem si zasek. Netrapný. Mimochodem mi přijde, že chodím nějak divně pomalu, ale to je, si myslím, že mě nějak musí systémově brzdit ty moji úžasní společníci. Hey there, General. Found the reactor. Looks like you need to get yourself to the advanced systems area. Only, well, it's locked. I can't override it from here. Looks like the command can only come from the director's personal terminal. You're gonna need to get access to it somehow. Jo, takže musím tam získat přístup, no, od někať. Ale já bych se potřeboval dostat semka. Takže evidentně těm institutům došli synti, to vypadá. No. Se ty vědci, no, někam musím jet. Jo, to vypadá, že musím za Seanem. A tam hádám, si to budu muset naklikat. Vypadá to, že jo. Něco tady je. Další výtah. Ještě, že nemám strach z výtahu, co? Přímě teď. Jo, jasně, tady byl malej ten syntetický Sean. Tady je Globusík. Můžu tady něco udělat? Proč jim nemůžu vyhlásit poplach? Tak Padre je tady nahoře, že jo?
Ježíš, ještě hackování do toho. Ach jo, všechno prodat. Ne. Jedno jo. Co taková sůl? Jedno. Takže co tam bude? Seš. Aha, dobře. Salt a salt. Takže l nějaký. Kill. To bude kill. Nice. Yes. Nice, ok. Emergency sequence protocol. A to by asi mohlo evakuovat, že jo? Lockdown override. Synth shut. Dobře. Tak, nejdřív vypnu synty. Aha, ano. Tak dobrý, tak. Tak prej ne. Jo, evakuace zahájená. A hádám, že tím jsem teďka vypnul tu blokádu těch dveří. Dobře. All right. Good job. Looks like that's opened things up enough for you to reach the reactor. Ty si tady zůz. Some other good news. I've almost got the teleporter. Nebavím se s tebou. Naštěl jsi mě. Nemáš tu nějaký steampacky? Na bobby piny, výborně. Co, stihnu to a 39 minut. Teoreticky bych to stihnout mohl, záleží u toho reaktoru, jestli tam zase mě budou nahánět nějaký assault troni a sentry boti, nebo jestli tam projdu nějak v pohodě. A proč mě tady ale pořád svítí ta na 43 nějaký ten jako... Aha. Jak jako access denied? Si dělají legraci? Já se s tím Seanem jako fakt musím bavit. Nebo o co teďka jde? Proč to tady prostě nemůžu vyhodit? Nemůžu vyhodit, že já musím pěšourem asi teda. Kam dolů, jo? Mein Gott. Na co tady mají výtahy, když musím pěšky? Ano, jo, pořád. Víte, co ty náboje do toho stojí, ty 10 milimetrovky? Ten čas taky jako nemám... Nemám na zbyt. Jo, preclík. By zajímalo, co je tam na té 43. Já si myslím, že by to mohlo být to sérum pro toho Virgila. Žeš, můžeš dát pokoj. Člověk se tady snaží pracovat. Zachránit chudáka supermutanta, aby byl opět člověkem.
Já ho netrefím, jo. Tady máš kritikál. Na tý tvojí bláznivý helmy hnusný. Vypadá to jak z čínského plastu. Nice. A přibyl level. Skáče to skáče. Zajímá, co je ten request. O, si tady budu v klídku hackovat. Proč to nevidím líp? Nahybal a nemohl sedět v klídku pěkně v křesílku. Takový dům, mohl by to být dům. Já tipuju na dům. Jo, dobře. Aha, tak... Vás tady je. To je preclík. No, a tady teda není nic, co bych mohl. Ne, tady to je vedle. To je někde tady, ale. Ale co tam mám vzít? Něco tady opatruješ. Ten pohyb je tady divný. Strašně, strašně se to táhne. Movement detected. Curious. Fakt nevím. Hola, co tady zase vyvádíte? Tam něco tam je, nějaká značka, ale nevím proč. No life signs detected. Já ti dám, že žádný život tady není. Interdetention. Advanced systems.
To je divný. Co to tam je značenýho tady na těch... No, jsi taky chytrák. Pojď mu vypadla ta zbraň. Uhni ty. Se tam mám dostat? A proč? Už tyhle ty trubky furt chodí za mnou. Já tak nesnáším. Nevím. Reaktor. Tak jdeme k reaktoru. Time we took the fight to the institute. Tak to tady dropuje. Mě zajímá. Dobře, ale neukazuje to, jak dlouho to bude trvat. Opět zase v 76C to ukazuje. To mě štve. Tady zase je ta... Něco se tady... Jako... Něco tam je, ale já nevím co. A Riktol se bude hodit. No jasně. Nekecej mi do toho, co lootuju ty, trubko. A radiace. A plan, co tam bylo? Fusion... Jsou trubky. Moment, já si to musím přečíst, mi to zmizelo. Fusion Pulse Charge Inside Reactor. Jo, tam to udělátko, tam mám dát, OK. Ty, jak já ty kompaně nenávidím. Tak, nechám vás tam všechny umřít. Správně, super, díky. Tak, teď já jo. Proč po mně střílej ty institutové sciencisti, ty se měl nechat žít, ne? Jsem mu střelil ruku, dobře. Jo, preclík, který nemá žádnou zbraň vzobrazenou. Je někdo hází ty granáty do toho, to jsou jen. Jelitatio. Co jsem tu dostal? Reduce damage while standing and not moving. No, tak science s tím mají smůlu. Tady lítali rakety? Opravdu tady lítali rakety?
Ne, to je Minuteman. A ten má obyčejnou pistole, laserovou. Někdo tady střílí? Jo, tamhle ten střílí rakety, podle všeho. Hned se ti bude věnovat, kamaráde. No, bez helmy už nejseš takový tvrdák, co? Tam je problém, že tam jsou ty turety, že jo? Dobře. A zase animace, že jo? A trefím ho tady odsaď? Ne. Jo, vypadá to, že jo. Střílej si ty rakety po někom jiném, ty šupáku. Dobře, legendárák. Dostanu se tam k němu mimochodem. Tak. Tam nemůžu nechat, že jo? Radiace mě nezajímá, protože mě nezabije a co mě nezabije, to mě posílí. Kvůli tomuhle tomu sem jdu. Dobře, otevřít reaktor, pojď. Mám to heslo dokonce dvakrát. Reaktor status. Jak ho otevřu mimochodem? Purge systém. Moment, co tam mám udělat přesně, jenom... Plant Fusion Pulse... No dobře, ale já ho chci otevřít. Dal jsem to tam. Asi ne, co? Já jsem to tam dál, ne? Teda aspoň se nic zvláštního nestalo. Plant Fusion Pulse Inside Reactor, když jsem to tam dál. No já si... Dobře teda. Aby mi nenarostla třetí ruka. Teď konečně. Prosím tě, nepanikář. Done down here. Zap us back to the relay room. No mě taky, pojď. Tak. 57 minut, no, nevím, jestli to stihneme. All right, Sturgis, we're done. Get us the hell out of here. Yeah, I would, man. But, this kid showed up. Says he's the general's son. A jak se vůbec dostaneme? Tolk Tušon, Ježíš, tenhle ten mě tady bude zdržovat. Jo, to víš, jo, pojď s náma.
Really? Do you mean it? Yes, I mean. Jo, budou tě v rail, v tom, jak se jmenujou, v railroadu tě budou mít rádi. Tak, co teď? Surge, si máš to? Talk to Surges, aha. All right, Sturges. Fire it up. Didn't leave anything behind, did? Attention all personnel. Evacuation order issued. Jeden, pojď, pošli to. Zase mě tady blokuje ten makor. Ach jo. All right, Sturges. Fire it up. Didn't leave anything behind, did you? All set to get out of here? Absolutely. Let's get the hell out of here. You got it. I'm gonna teleport you to the detonation site, then set it to shoot the kid here back to the castle. Now you press that button extra hard when you get there. I'll see you on the other side. Dělej, za minutu mi to končí. Complete. No. Tak tímhle tím to asi ukončíme. Já se rozloučím a v příští epizodě to odpálíme. A to už konec konců ale taky bylo, když jsem dělal s těma brotherhoodákama. Mějte se hezky, díky za sledování a příště velký badaboom. Čus. Distance outside the blast radius. Whenever you want to see humanity's best hope for the future go up in smoke, just hit that button.